My rozhodně nehodláme pana doktora Fremra kádrovat anebo nacházet nějakou pravdu o dějinách, o jeho životním kontextu v časech komunismu, v časech normalizace. Zajímají nás dvě kauzy. Kauza Olsanských hřbitovů a soudy nad emigranty, respektive nad jejich rodinnými příslušníky. Řekl o úkolu, který dostal jeho tým od prezidenta. Nemá to být soud nad Robertem Fremrem, ale případ může mít historicko-morální rozměr, připustil. Historik a filozof Petr Haváček, šéf odboru výzkumu a vzdělávání ústavu pro studium totalitních režimů, mým dnešním hostem. Vítejte, dobrý den. Pěkné dopoledne. A hezký den způsob přeje Barbara Tachecí. Osobnost plus. Tak už víte přesně, kdy odevzdáte prezidentovi onu zmíněnou analýzu. Víme, že byl posunutý termín do konce září. Jak to vypadá? Tak přesně, bude to právě na konci září, poněvadž my jsme si vyžádali prodlouženou lhůtu. Souvisí to i s tím, že teď už kauza Robert Fremer není tak aktuální, to jest nejde o to, jestli bude jmenován ústavním soudcem. Je už nebude. Pořád, ne? Ale aktuální je v tom, že je to takový exemplární příklad fungování normalizační instituce, no a taky toho, jak jsme se třeba popasovali s naší komunistickou hmm. minulostí. Um, jestliže jsem zmínila, že vás zajímá kauza Olšanských hřbitovů, a potom ty případy těch emigrantů samozřejmě. Tak co o tom příběhu Olšanských hřbitovů můžete říct teď v tuto chvíli, než tu analýzu odevzdáte? To znamená věci, které zatím nevyšly mediálně, co je na té kauze zřejmé? Tak předně bych asi řekl, že nebudu dnes dobrým respondentem, poněvadž nemůžu jít úplně do některých konkrétních záležitostí a detailů. – Neodrazujte posluchače. Ale samozřejmě, ale rozhodně se ukazuje jedna věc. Kauza Olšanské hřbitovy, čili ten soud nad těmi mladíky, kteří se měli dopustit pomalu nějak ohrožení, ohrožení třeba i, řekněme, bezpečnosti a potom vandalských činů na hrobech rudoarmějců na Olšanech, tak byla velmi umě využita jak sborem národní bezpečnosti, tak potom i státní bezpečností k určitému typu politického procesu, klidně bych řekl monster procesu. No a v něm Robert Fermer, jakožto soudce, sehrál důležitou roli. Podařilo se vám najít důkazy o tom, že celý ten proces manipulovala státní tajná bezpečnost? Asi bychom nemohli říct naplno, že celý ten proces mělo to různé fáze, ale rozhodně jsou i dokumenty na nich je razítko státní bezpečnosti a pokud by ten dotyčný pan soudce, tedy Robert Fremer, se toho nevšimnul, nebo to pro něj tenkrát bylo něco, co šlo mimo něj, tak by to spíš svědčilo o tom, že už tehdy vytěsňoval ten problém. Státní bezpečnost byla samozřejmě v té kauze angažovaná, a můžeme se domnívat, že se svou roli i v medializaci Té tehdejší kauzy, kdy československá televize přinesla celý dokumentární pořad. Jasně, to bylo o, o nepřátelích socialistického zřízení. Ano. Tuším, že jo, tak nějak to hmm, bylo. Hmm. A, um, ještě mě řekněte, jestli um, ty rozsudky, které tam padly v téhle kauze tak jestli byly nebo nebyly srovnatelné třeba s, s obdobnými rozsudky od jiných soudců v podobných případech, jestli mi rozumíte. Nebo to, co tam navalil na ně pan doktor Fremer, na ty tři mladíky tak to bylo úplně mimo měřítka. Co se týče těch olšanských hřbitovů, tak tam bych si dovolil říct, že zejména v případě Alexandra Ereta, to mm. je těch 6,5 roku, to byl opravdu velmi krutý trest pro básníka. Z něhož udělali ideologického vůdce jakési protistátní skupiny. Mm. Tenhle ten tehdy mladý člověk psal pak básně i ve vězení a jmenovitě v těch básních je i Robert Fremer jako někdo, kdo ho nechtěl slyšet u toho soudu a kdo si respektoval nějaké noty od někud, ale nešlo mu o, o spravedlnost. Mimochodem vyšla docela hrůzná, ale přesto zajímavá spověď tohoto pána dnes už samozřejmě v jednom rozhovoru, kde popisoval, jako, jaké hrůzy vlastně na něj nejen souce Fremer, ale celková ta vlastně ta škvadra STB, SNB, KSČ a souce Fremer, co na něj všechno navali. To bylo skoro až neuvěřitelné. Pravdu. Tak Alexander Red, je to samozřejmě jeho osobní vzpomínka, jeho osobní paměť. Ale veřejně mluvil, mluví o tom, jak byl v ruzini. A mluvíme o konci 80. let týrán a mučen svými spoluvězni, evidentně nasazenými, na někteří pak proti němu vlastně i svědčili. Je to příklad toho, že ani 80. léta, ta pozdní normalizace, to nebyla nějaká selanka, jak si někteří myslí. To nebyl ten socialismus s lidskou tváří, ještě myslíte? Tak hlavně, pokud se bavíme o kauzách jako třeba Robert Fremmer, měli bychom asi zobecňovat. Může to být velmi uzdravující pro českou společnost. A to v tom směru, že. My jsme si dokonce i v době normalizace velká část společnosti nevšimli, že nejde jenom nějaké umravnění společnosti nějakými komunisty, ale že tady vládnul okupační režim. To je, že tady byla sovětská vojska a to až do roku 1991, že Husák vlastně byl takový gubernátor toho okupačního režimu a pravidelně si třeba telefonoval s Brežněvem. To je pikantní, že to říkáte vy a zároveň možná už bývalá poradkyně šéfa Ústru, Muriel Bleft, nám tady vysvětlovala, jak se v podstatě nikomu nic nedělo, že, že to byl tak to je její pohled, může to být její baratelská hypotéza. Samozřejmě ta představa, že společnost, jednotlivci vedli s tím režimem nějaký dialog a hledali nějaký konsenzus a kompromis, spíšlo o strategie přežití v době okupace, která totálně ničila zbytky morálky. – Mimochodem tedy Muriel Blev zůstává ještě nějak svázaná s ústrojem, nebo už ne? – Jedině snad jedním soudním procesem, který s námi jakožto s institucí vede, ale jinak není naší zaměstnankyní. Ovšem to nic nebrání tomu, aby s námi třeba vedla nějaký dialog a já nemám problém s ní uh, diskutovat Jistlíte třeba sobě. – dialog před soudem? myslím tím i odborníků. Já vám e, Platí, e, pane Hlaváčku, stále, že to množství fremrových rozsudků nad, a teď už jsem u té druhé větve, kterou studujete, nad těmi emigranty a rodinnými příslušníky emigrantů a tak dále, takže e, e, v tom množství které odsoudil pan doktor Fremer, že se docela vymykal, řekněme, z průměru ostatních soudců. Tak jsou tady dvě roviny. My vlastně díky výzkumu jednoho z členů té komise, totiž docenta Petra Krojce, víme zaprvé, že na konci 80. let těch soudů nad těmi emigranty a exulanty za to takzvané nezákonné opuštění republiky bylo obrovské množství. Vlastně to byly stovky, stovky, stovky jenom tady, tady v Praze. A teď skoro dvě stovky z těchto kaus soudil tehdejší soudce Robert Fremer. Můžeme ne. říct, že Nějaká míra aktivismu tam z jeho strany musela být, minimálně byl vyhledávaným specialistou na tento problém. A teď mi řekněte, jak takový soudce v 80. letech, jak se stane, že se stane specialistou na emigranty? Musí se ukázat jako spolehlivý směrem k režimu nebo. Jak? Tak já sám nejsem specialista na normalizační soudní systém u nás, ale každopádně eh, nějaká výrazná míra konformity tady musela být. Tady je potřeba si zdůraznit i to, že kdo mohl studovat e, právnickou fakultu, ať už v Praze nebo v Brně. E, to byly výběrové školy velmi prověřených e, potom studentů, studentek a řada z nich, pokud chtěla dělat kariéru, tak vstupovala nebo se stávala kandidáty na členství KSČ ještě v průběhu hmm. studia. Hmm. Byli i soudci nekomunisté, ovšem ti pak narážili na jakýsi kariérní strop a bylo jim vysvětlováno, že že jejich deklarovaná konformita prostřednictvím právě toho členství v KSČ by byla žádaná a byla by pro ně výhodná. Dobře, ale samotné členství kohokoliv ve straně, byť se vám nám může nelíbit i v té době, ale to ještě nezakládá, řekl bych automaticky, předpoklad jakéhosi ničení lidí. A mě by, mě by zajímalo, jestli pan doktor Fremer se musel prostě předvést, režimním orgánům jako soudce, který soudí i takovéhle případy, řekněme, mnohem přísněji nebo rychleji, nebo vůbec je chce soudit, protože někteří soudci nechtěli je soudit. Tak co vám vyšlo z vaší analýzy? Hmm, – Možná bych to nechtěl úplně explicitně komentovat. Každopádně to, aby člověk jakožto trestní soudce soudil právě to nezákonné opuštění republiky, tak prvé to nebyly těžké kauzy, to se dalo soudit jako na běžícím páse. Ti lidé tady prostě nebyli a byla tady nějaká společenská, nebo spíše řekněme stranická objednávka, a to situaci, kdy jsme už dávno byli i signatáři, řekněme, těch příslušných deklarací helsinských. No a zdá se teda, že pan Judr Robert Fermer se osvědčil tehdy. Co to bylo pro stranu a STB osvědčit? To je, že se na nic neptal a pracoval. A pracoval potom, a teď mluvím obecně o, o dalších soudcích, třeba e, zkrátka, že plnili mm, to, co se od nich očekávalo, a plnili třeba i některá přání. Já bych jenom zmínil takovou drobnost přece jen z pramenů, e, která souvisí třeba s tou kauzou Alexandra Ereta. Představte si rok 1988 a Robert Eret, e, pardon zajímavý přeřek. Robert Fremer oznamuje Alexandru Eretovi do vazby, že některé dopisy, které mu posílá jeho matka, mu nebudou předány, poněvadž je cenzura vyhodnotila tak, že jsou vlastně urážkou soudu a zkrátka jsou nevyhovující. Ještě nějaký takový hezký příběh tam jste vyčetl? Myslím, že stačí. Historik filozof Petr Hlaváček je mým dnešním hostem. Víte, často slýcháme a jsme slýchali, že soudci byli při jakémkoliv rozhodování vázáni prostě komunistickými zákony a neměli úniku. A například Eliška Wagnerová tohle naznačovala. A mě by zajímalo, jestli, jak se tedy rozlišovaly ti souci slušní a ti méně slušní. Protože vidíte, že tam za jeden a ten čin v podstatě jeden souce dá podmínku a druhý souce dá třeba několik let žaláře. Takže jak je to s, tou, s tím že prostě byli vázáni zákonem a neměli žádnou variabilitu. Měli, že? Tak určitě nějaká variabilita byla, ale já bych teď nechtěl být jako nějaký nadsoudce nebo inkvizitor, který bude rozlišovat. Jestli byli nějací soudci slušní, slušnější, horší nebo ještě horší. Spíš to vidím jako historik v té rovině porevoluční, jak byl kdo schopen nějaké sebereflexe. Ono se týká jak těch jednotlivých soudců, tak ale i celé naší společnosti. No tak náš první, řekněme, už po revoluční prezident byl zvolen jako prezident Československé socialistické republiky, mám na mysli Václava Havla. No a e, veřejně se mluvilo o právní kontinuitě, což je bylo možná i logické v tom smyslu, aby se nezhroutil právní systém, e, tak e, zkrátka Československo, potom Česká republika, plně navazuje e, na, e, řekněme, ten e, le, legální prostor někdejší ČSSR. No ale řešili jsme a na to máme i zákony tu morální rovinu, protože morální kontinuita z ČSSR tady jaksi není. Máme třeba i zákon z roku 1993 o protiprávnosti komunistického režimu, že i tady je takové zvláštní napětí mezi nějakou realitou, která nastala po roce 89, no a potom řekněme mezi nějakou judikaturou, k níž pak patřily třeba i zákony o restitucích, které ovšem respektovaly právní kontinuitu, jenom napravovaly určité křivdy. Já můžete mě říct, co pro praxi justiční znamená právní kontinuita, jenom tenhle termín, protože on se často používá, a není tak úplně zřejmé, jestli to znamená kontinuita jednotlivých zákonů plus zákony nové nebo jedn, kontinuita systému nebo čeho já nejsem právník, ale když třeba vznikla Československá republika v roce 1918, tak také byla vyhlášena právní kontinuita s Rakouskem Uherskem, respektive před No a znamenalo to, že zákony schválené v rámci tohoto už zaniklého státu zkrátka platí i v rámci Československa. My jsme šli stejnou cestou po roce 1989, to jest nechtěli jsme zbořit, aspoň tak nám to tehdy říkali právníci, řekněme, ten systém garance třeba nějakých právních aktů, které se mohly týkat uzavření manželství nebo nějakých majetkoprávních záležitostí a tak dále. Hmm. Možná, že to byla trochu past a mohli jsme i s tím pojmem právní kontinuity diskontinuity pracovat odvážněji, hmm. ale kdo to tenkrát chtěl? To je stejné, jako když někdo řekne, proč jsme nezakázali KSČ. Většina společnosti do roku 89 byla s tím režimem konformní. To, že si teď někteří hrají a těch hrdinů bylo jenom pár tehdy, nebo těch statečných na třeba i silné antikomunisty, tak je to někdy hmm. možná až úsměvné a svědčí to jenom o tom, že je potřeba o minulosti dále mluvit, reflektovat ji a nějak pomáhat společnost uzdravovat. Já se ještě vrátím k tomu slušný a neslušný soudce. Já jsem viděla, že se vám do toho moc nechce, ale komu je to, by se je chtělo... Je to osobní docela a... Ne, jasně, ale um, prostě podíváte-li se, opravdu tak vezměme pana doktora Baxu, jehož ten jeden uh, rozsudek nad tom, uh, člověkem, který se pokusil opustit republiku, už se dostal ven. Uh, I pro neprávníky je z toho rozsudku prostě zřejmé, že se snažil pan doktor Baxa neublížit, a, ten rozsudek je prostě kulantní, by se dalo říct, protože podmínka. No a pak se podíváte na jiné rozsudky, které říkám takhle skvěle zvládnuty nejsou. Takže dál se i v tomhle systému normalizačním prostě odlišit slušný a neslušný soudce. Je to tak nebo ne? Tak určitě ano, to je otázka osobní integrity každého. Pan Baxa soudil v Plzni, já jsem e, ty archivály, které se toho týká, neviděl, ale e, mediálně znám ten jeden jediný případ a zdá se, že i pan Baxa je schopen nějaké reflexe nebo možná se ještě projeví. U pana Roberta Fremra jsem tu reflexi v tom procesu e, jmenování e, do funkce ústavního soudce e, příliš nezaznamenal a dokonce mi i vadila, a teď mluvím jako občan, ne jako sekerník z ústru. I taková ta falešná soudcovská, stavovská solidarita, kdy se na jeho obranu vynořili jako různího ochránci, dokonce i z disidentských kruhů. Tak, ale to jsou obě dvě velmi zajímavá hmm. témata, ale jenom mi řekněte, jak byste si tu reflexi, abyste byl spokojen u takového doktora Fremra představoval? – No Tak rozhodně, když jsem kandidátem do ústavního soudu a jdu se představit na nějaký senátní výbor, tak budu počítat s tím, že se mě na tohle budou ptát, poněvadž to v médiích už třeba kauza Ošany byla minulý rok. A, ale když se nezeptali? No, tam oni dobře věděli, ale některé věci se ptali. Jo? A pak se ptali, doptávali další senátoři ještě. Jo? To znamená, ta představa, že se budu tvářit, že jsem zapomněl, nebo že vytěsňuji některé věci, protože už je to dávno, nebo že jsem si dokonce třeba nějaké hříchy minulosti a má je skoro každý, kdo žil v době normalizace, že jsem si nějak odpracoval, tak to nebyla úplně dobrá strategie. Mimochodem, k tomu odpracování, tak mě maně napadá, že se tady taky často ořívalo to, že sice minulost před rokem 89 je někoho nějaká, ale teď si to odpracoval na tom budování té demokracie a nového systému. Jde něco, podle vašeho názoru, jde něco jako býti řekněme, ničit životy lidí třeba, nebo poškodit je, tak lze něco takového odpracovat? Tak každý člověk má právo na, jak bych řekl, nějaké třeba pokání nebo možnost a může se i změnit a pak třeba i o svojí minulosti hovořit s nějakým nadhledem a snažit se ty křivdy třeba nějak napravovat. To se může týkat třeba i pana Roberta Fremra, ale každopádně si myslím, že to, i když si třeba v mezinárodních institucích odpravdu odpracoval i něco pro demokracii a právní stát, tak to neznamená automaticky nárok na to být členem ústavního soudu. Já myslím, že už jsme tak dlouho po revoluci s prominutím, teď mluvím jako možná příslušník střední generace, po revoluční, tak už máme tolik dobrých odborníků, třeba padesátníků, kteří by mohli funkci ústavního soudce nebo soudkyně zastávat a nemusíme tahat s klobouku e, e, lidi s normalizační minulostí. Takže jaké si myslíte, že je, a pak se ještě dostaneme k nějakým detailům, ale řek, jako by základní poučení pro společnost, pro pana doktora Fremra a to říkám, jako by F malé, malé F, to znamená obecně pro lidi, e, co z tohohle vyplývá všeho, že je nejlepší, mám-li prostě poškozenou minulost a vím to, Nekandidovat, vůbec nepřijímat kandidaturu na nějaké důležité posty? Rozhodně ne na posty, které mají fungovat jako místo, které, kde se stráží ústavnost, právní stát a principy demokracie. Tohle, myslím, měl vyhodnotit i ten prezidentský panel vedený profesorem Janem Kyselou a možná si mohli trochu zaguglovat. A pak se třeba i zeptat a nemuseli jsme tuhle kauzu řešit, ale má to ještě tu další rovinu. Opravdu si uvědomit, že ta 70., ale i 80. léta, doby normalizace, byla doba velmi hnusná, doba e, velmi amorální. A souvisí to i s tím, že jestli se dnes někdo hlásí k, k tomu Husákovu gulášovému socialismu jako k době, kdy byl svět ještě v pořádku, no tak to je morální problém. Um, zmi... A tím samozřejmě nemluvím o Robertu Fremrovi, ale spíš o a, různých poskakujících a, individuích a nostalgicích, kteří dneska třeba fandí Rusku. Zmínil jste a, tu soucovskou sounáležitost mm. v momentu, kdy strašně málo souců vlastně, alespoň se to tak zdá, vystoupilo proti panu Fremrovi a naopak, tak připomnělo to mi to trochu doktorskou soudržnost. Takhle to tam taky funguje? Jako u těch doktorů? Vlase, nerad bych zobecňoval, ale zdá se, že taková jako falešná stavovská solidarita právě z těch normalizačních časů tady existuje. Ono se nám to konec konců projevuje i v některých těch soudních kauzách z 80. let, kam byli přizváváni experti třeba Psychologové, psychiatři, sexuologové, a pak e, po revoluci e, to byli často lidé významní i mediálně a snažili se, a i ten jejich okruh, aby se jejich normalizační minulost nepřipomínala. Jak e, říkám, je to e, m, neblahé dědictví, protože stavovská čest by měla velet e, nějaké sebereflexy a nikoli zametání Mám problémů pod mě... koberec. Jakoby... Stavovská soudržnost, jsem si to vždycky představovala tak, že nebude chránit chybující, hmm. ale bude naopak chránit nechybující celek. Že? Takže... A to totiž není, řekněme, zápas o stavovskou čest, ale jenom čerý klientelismus. A tím jsme zase u té takzvané normalizace. Já nechci teď snít, ale myslíte si že speciálně u justice se mělo postupovat po roce 89 jinak, než se postupovalo a bylo to vůbec možné? Myslím si, že to možné nebylo, hmm. Vidíme to i například třeba nacistického, respektive postnacistického Německa. Prostě ty soudci nebyli. Druhá věc, respektive vůbec vzdělaní právníci, vzdělaní jinde, než jenom v těch, na těch komunistických právnických fakultách. Jiná věc je, že teď už jsme více než 30 let po revoluci a ta generační výměna nastává. Možná i proto vlastně tahle ta diskuse i kolem kauzy Fremera, já to pořád nechci personifikovat, ale nastala, i v tom Německu, tedy ve Spolkové republice Německo, potřebovali těch 20-30 let, než o některých věcech mluvili takto veřejně a natvrdo. Je škoda trochu, že se o těch věcech mluví veřejně a natvrdo v momentu, kdy už tedy žádní soudci se škraloupem z minulosti nepracují, že už je jich prostě podstatně méně, než jich bylo před logicky, před pěti, deseti, patnácti lety, je to tak? Je to, tak? je to tak. A dokážete odhadnout, um, kolik, jaký podíl asi jich je, je. Mluvíme o procentech nebo Netušíte? To nedokážu. To nedokážu říct. Ten odhad nemám, a ani v tom našem bádání po číslech tohoto typu nejdeme, ani nemáme vlastně k dispozici ty prameny tohoto typu. Historik, filozof, Petr Hlaváček, šéf odboru výzkumu a vzdělávání ústavu pro studium totalitních režimů byl mým dnešním hostem. Děkuji vám. Já děkuji za pozvání. Naschledanou, naslyšenou. A hezký den z plusu přeje Barbara Tachecí.